Pro mě je Adam Katona největší objev za posledních, řekněme, 7-8 let. To znamená po tom, co Radůza začala dělat ty výborné písničky. Za prvé má melodické nápady. To dneska už má málo kdo. Za druhé je formálně dokonalý. To jsou písničky, kterým by ani Kryl, a to byl velký hnidopich akademický, který hlídal přízvuky, vnitřní rýmy, nemohl by tomu nic vytknout. A za třetí je v tom už nějaká osobní zkušenost, osobní naděje, osobní smutek. Pak jsem to začal pouštět lidem a ukázalo se, že se to líbí i spoustě posluchačů. Adam Katona naznačil, že zatím ještě není přesně rozhodnutý, zda bude na všech koncertech vystupovat jenom sám, se svou kytarou a nebo s někým. Jak je váš názor na tohle jeho rozhodování? Já jsem Adama slyšel zatím naživo jenom jednou v Balbínce. Tam měl kamaráda, který hrál na solovou elektrickou kytaru. Přišlo mně, že v té dvojici to docela šlo. Adam se potřebuje ještě hodně ostřílet, ale až se víc otrká, tak bych si představoval, že by mohl to celé utáhnout sám. Tolik hudebním publicista Jiří Černý. Od zpěváka Adama Katony jsme se prostřednictvím telefonátu dověděli, že na dnešním pražském koncertě vystoupí sólově. Ve zhruba dvouhodinovém recitálu zazní mé autorské písně. Bude to trochu folku, možná i trochu šansonu. Deska z těchto písniček potom vyjde příští rok. Bude to spíš takovej jakoby komorní rozjímavý večer kolem 15 až 20 písniček, který se týkají existenční poezie, je to taková moje reflexe ke světu a bude tam třeba i jakoby ironie nebo laskavý humor, bude se to tak mísit příběhy z hudebněných básní. Adam Katona také naznačil, které důležité okolnosti ho k poezii a jejímu zhudebňování přivedly. Umocňovalo to vlastně to, že jsem vyrůstal převážně i v krajině Polabí, která je taková hodně magická a zjistil jsem, že vlastně literatura mi od malička strašně moc pomáhá. I o hudbu jsem se zajímal, vlastně jako dítě jsem zpíval i s jednou kostelní kapelou. Poslouchám ty hudby strašně moc, vnímám ji komplexně. Jeden čas jsem hrál i na klavír a takhle, ale na koncertě určitě zazní jenom kytara, která představuje pro mě úplně všechno.